První svátek vánoční v Bulharech patří zpívání kolet v kostele svatého Jilí. Zpívání pořádá každoročně mužský sbor Pulgárčané. Dneska jsme dělali tradiční zpívání v kostele, 25. každý rok to děláme. Je to teda s 3letou odmlkou, kdy jsme nemohli zpívat. A vlastně už je tady toto, už je taková tradice u nás v Bulharech, že 25. se zpívá vánoční koledy. Kdo dneska účinkoval tady vlastně na tom krásném zpívání? Tak byl to mužský sbor, ta naše hrstka, co zpíváme, a děti z Rozénku. Ti nám vyplnili vlastně takový větší část toho programu a my jsme byli rádi, že tady byli, protože ti zpívají pod novým vedením a zpívají velice pěkně. My jsme právě viděli, že tam byly docela dost složité texty, zpívali i malinké dětičky, takže kdo tam byl nejmladší? Že nejmladší je naše Barborka, ta chodí do první třídy. Někdo vás tady speciálně doprovázel i na cymbál a housle, takže můžete je představit? Tak byla to na housle, to byla Viktorka Truclová, a na cymbál to byl Richard Baláš, oni s náma hrávali, ale je to takové složité, protože Viktorka teď někde jinde dělá a tak dále, takže my máme v podstatě jinačí muziku, ale oni se k nám vracejí, takže zaspíváme, zahrajeme si s nimi. Takže to jsou místní? Ano, ano, jsou to místní, ale je to vlastně taková ta stará kapela. Narodil se Kristus Pán, tého dne, tého dne s velkým veselím. Na ubohej posteli, tého dne, jste to nacvičovali? Tady tyto písničky, neměli jsme na tom hodně času, protože jsme nevěděli ještě, kdo nás bude doprovázet. Takže něco jsme zkoušeli u nás, každou neděli jsme se scházeli a tak nějak trochu jsme to dávali dohromady s tím, že budeme vystupovat bez muziky. Ale potom došla Viktorka s tím, že nás doprovodí, takže jsme byli rádi a na tady toto zkoušení, které jsme teď vlastně, nebo co jsme tady teď měli, tak nás byly akorát 4 zkoušky. Poslední skladbě Narodil se Kristus Pán doprovodil všechny účinkující varhaní kostela svatého Jilí pan Bohumír Čápek. Jak dlouho tady hrajete v kostele? No, zhruba 51 let, ale předtím jsem dělal kostelníka, ministranta a tak dále a mám prostě bych to otec byl takový samouk varhaník, já jsem nakonec taky samouk, ale už jsem se trochu zdokonalil oproti třeba němu, že tak on to znal jenom tak, jak se v kostele zpívalo.
Bulhary jsou známy jako zpěvná dědina, takže co byste si do budoucna přál? Co bych si přál? Chtěl bych, aby se v té obci, protože tady je hodně dobrých zpěváků, aby se našlo víc těch dětí i možná těch dospělých, kteří by víc zpívali. Zpívání nejen kolet lidi zbližuje a navozuje krásnou a přátelskou atmosféru. Je to to nejmenší, jak můžeme pomoci lepší náladě společnosti a utužování přátelství. Co popřát všem lidem? Já bych jim ráda popřála hlavně zdraví, štěstí, no aby ten příští rok byl plný očekávání, radostných samozřejmě, aby se neopakovaly určité chvíle, které proběhly bohužel v minulých dnech, a aby měli v sobě právě nějakou tu jiskru a přišli na ty naše akce s nadšením. Je mě prosím, odtrvně mě nemá, to mě stát.